Ezopindy. Dobře. Tak, vítáme vás. Ne. 3, 4, jo? Si řekneme. Dobře. 3, 4. Vítáme vás u podcastu Dáši, ne? Tak znova. U podcastu nebo v podcastu? Vítáme vás u podcastu Dáši. Vítáme vás v podcastu. Tak jo, v pohodě. 3, 4 jedem, takže 3, 4. Vítáme vás v podcastu Dáši a Lindy Ezopindy. Na úvod se vám hezky představíme, tak Dášo, představ se. Já se jmenuji Dáša a znáte mě z Lunaria, lunarium.cz, e-shop, obchod, apka. V e-shopu speciálně pro vás mám slevu 15% na všechno a když zadáte kód EZO15, tak si tam můžete pěkně nakoupit různý EZO věcičky. A tady to je Linda. Ano, najdete mě jako Lindy Krindy Pindy a já dělám mimo jiné taky koučku a zajímám se o takový hodně krizový situace, takže pokud v životě třeba řešíte nějakou psychospirituální krizi, násilí třeba i ve vztahu nebo jiný podobný krize v životě, tak se na mě můžete obrátit a kdo tohle vidí, tak dostane první coaching ne za 1200, ale za 1000. Takže klidně pište. No a My tady vítáme dnešní hostku. Ano. Která se jmenuje Veronika Blanco. Ahoj. Já moc děkuju za pozvání a já bych se asi taky měla představit, kdo jsem. Tak v první řadě jsem maminka 2 dětí, 2 holčiček, teda už dospívajících žen a to vás asi úplně zajímat nebude, ale co vás bude zajímat, že jsem zakladatelkou Institutu energetické medicíny a hlavně lektorkou a facilitátorkou Kundalini Academy. Takže pracuji s kundalini energií a snažím se dávat na správnou míru tu práci, edukaci a průběh vlastně probouzení a práce s kundalini energií. Verčo, ty jsi taky fyzioterapeutka, ano. Bývala nebo stále? Jsem vystudovaná fyzioterapeutka a vlastně jsem zjistila, že ta moje první část života jako fyzioterapeut s tou druhou částí jako takový jako vlastně lektor, psychoterapeut se teďko krásně skloubila a spojila a dává smysl té mojí esenci, kdo já vlastně jsem. Takže vlastně propojuji i práci s tělem a s tím naším energetickým tělem, což si myslím, že to dává smysl. No, tak to je krásný, ale ještě než začneme úplně, tak my tady máme pro tebe 2 překvápka. Jedno začíná teď a druhé přijde nakonec. Okay. Tady máme náš ezopindí pintlíček. Ezopitlíček, pindíček. S kamínkama a jestli chceš, můžeš si vybrat svůj kamínek, který ti tam padne do ruky. Super. Jsem milovnice krystalů a pracuji s nima, takže... Bíčí oko. Bíčí oko, já jsem bík, děkuju. Fakt? Ano. No tak to je můj úplně měsíc. Dělaný pro tebe. Takže to beru jako narozený dárek, super, děkuju moc. Kde máš narozeniny teď? 17. května. Krásný. Tak když pracuješ s krystaly, tak asi víš, jakou má energii bíčí oko, nebo ne? No s bíčím okem úplně nepracuju, ale určitě zemitou, uzemňující, jako asi celý to znamení nese, a ukotvující a velmi živelnou a stabilní. Jo. Síla, ale i energie. Jo. Prostě jak ten bík. Prostě bíčí oko. To máš od nás jako dáreček, to si můžeš odnést Děkuji. Ano, můžete jít doprovázet na cestě tímto podcastem. Ano, skvělý, budu mi napomáhat. Ale škoda, že jsi řekla, co si za znamení, protože já jsem chtěla hádat. Aha. Tak můžeme to stihnout a můžeš dělat. Tak ascendenci můžete, protože mě už je po 35, takže já už žiju spíš ten ascendent. Ryba. Jo. Ano. Ty jsi dobrá. to prostě, to je to pole. To je ono. Tak to je. Takže takhle to funguje. Hezký. Ale máš takový rybí rysy. Jo. Aha. Oči. Fakt. Mývají takhle rozložený ryby, nebo rybí jako archetypy. Rozložený oči. Rozložení očí. Mývají trošku dál od sebe. Aha. Trošku jako zapadlejší, ale jako hodně výrazný. Super. Tak to jsem nevěděla. Tak skvělá info, děkuju. Tak to asi odpíchneme. Mě by zajímala otázka taková, teda ty jsi vlastně říkala, že jsi začínala fyzioterapii a pak si do toho dala i psychoterapii, nebo ta tvoje cesta tou psychoterapií byla jakože studium, nebo jsi s tomu nějak jako přišla? Ono vlastně jako klasický psychoterapeutický výcvik je vlastně součástí i studia fyzioterapie. Každý fyzioterapeut, když se nějak jako do hloubky zabýval tou práci s tím klientem, s tím pacientem, tak jsme museli projít psychiatrii, psychologii, všema různýma oborama medicíny. Takže když se někdo chtěl tomu víc jako věnovat,
tak mohl třeba trávit víc času na různých stanovištích, třeba na praxe, jako jsou pohnice, jako jsou různý léčebny, jako jsou různý stacionáře. A mě vždycky hodně zajímali neurologický pacienti, což neznamená, že to byli jako psychopacienti, ale u těch neurologických pacientů, kteří byli třeba po různých obrnách a ochrnutích, tak tam víc než ta práce s tím tělem a s tím jako daným problémem byla o té psychice. A pak se i dělo to, že já jsem vlastně na té svý soukromé praxi měla od holek kolegyň vždycky jako přísun těch neurologických pacientů, protože oni na ně neměli nervy a já jsem právě do toho vkládala takový to něco, co vlastně mě bylo přirozený. Protože jsem vlastně i vyrůstala skrze moji mamku v takovém prostředí dost vědomým a to, co teďko se škatulkuje do různých technik a manifestací a vizualizací, tak pro nás bylo úplně jako běžný. Jo, jako vibrování vody a takové věci, takže já už naštěstí, jo, mamka už byla ta první žena v tom rodu, která jako vlastně vyšlápla. Takže už to šlo vlastně jako tak nějak, ale nevědomně skrze mě do té mojí profese a pak velkou transformací samozřejmě bylo mateřství, který mě posunulo a manželství, který mě posunulo samozřejmě k nějakému seberozvoji, jak už to tak bývá, takže i tím propadem a zase vzestupem a mě to směrovalo k tomu víc zkoumat vlastně tu lidský psyché, tu energii v nás, jak vlastně pracujeme, co se v nás děje a jak můžeme vlastně sebe poznávat a vracet se zase k té svý pravý podstatě esenci té bytosti, kdo jsme, že nejsem Veronika, jenom tohle tělo. Mm-hmm. Ty jsi žila dlouhou dobu v zahraničí, že? Nežila. Já jsem měla manžela ze zahraničí, ale žili jsme tady, to bylo taky, to je zajímavý, že se na to ptáš, protože jsme měli žít dlouho v zahraničí. On pocházel z Kuby, ale žil ve Španělsku a Španělsko miluju, máme tam byt, ale to mateřství mě vlastně dovedlo k tomu, že ta domovina, odkud pocházím a ta rodina a ta máma, ten táta, ta ségra, který tady jsou, a vlastně mi to nevynahradí žádná pláž světa. Že ta samota a ta jiná mentalita, takový to naše český tady, to srdce, to, co tady pod tou Prahou prostě jako vibruje, prostě není nikde. A to už jsem jako procestovala pár míst, no. Takže, to je pravda, ale. Takže jako já, ač ráda cestuju, tak se vždycky vrátím sem a cítím to největší poznání tady. A třeba loni jsem byla na Bali měsíc, jsme tam žili a já jsem se těšila domů. A to největší, ten spirit, wow, byl prostě stejně tady. Tam to jako hledáme, ale jak to není naše, je to jako super, je to hezký, jako dobrý, ale tady je to odkud pocházíme, no. Proto se sem všichni rádi vracejí, i turisti. Tak vlastně Česko je jakoby na tom území toho Vltavínu, že jo? Pod náma je ten Vltavín a ten je vlastně transformační neuvěřitelně. No, úplně. Takže tady je to vlastně takový jako trošku ložisko transformace. Mně přijde jako, že Česko fakt, ale... A víš, že tady vlastně to podcastový studio je ve znamení ryb, protože samozřejmě svůj horoskop má i Praha, nebo části světa. A tady jsme v rybách teď. Jo, tohle je rybí. To je krásný. Takže to my tady často jdeme víc do hloubky. No jasně. Aniž bychom chtěli úplně třeba někdy. Co tady vede tady otvírá hodně věcí. Tak to je krásný, to mám ráda, když to má nějakou hloubku a já vlastně musím říct, že od doby, co jsem vlastně jako začala vnímat, že ten ascendent fakt jako ovlivňuje ten můj život, tak trochu se ten můj býčí, jako to energie, ta urputnost, takový ten drive jako začala měnit. Takže z toho extroverta extrémního, ač jako jsem vysoká, velká, jsem vidět, slyšet, tak jsem často se jako přistěhužeru do té introverce a vlastně jako jenom pozoruju, koukám, že tam jako ty ryby se hodně projevujou. No. No ale pojďme na téma kundalíny. Obecně možná bych začala úplně tak jako laicky tím vlastně, co to je kundalíny. Pojďme lidem jako předat vlastně, co to je prostě, protože mně přijde, že ono o tom jsou videa, jsou o tom knihy, je to vlastně velmi stará záležitost jako samo lidstvo, ale lidi to pořád považují za něco jako speciálního, co jako má jenom pár vyvolených, tak vlastně, kdybys mohla, tak co bys o tom řekla? Určitě. Tohle je zajímavá otázka v tom, že se na ní lidi často ptají a vůbec mají ty lidi celkově problém, nebo majoritně jako společnost už s tím názvem, že jo, kundalíny, jako jenom to vyslovit. Jako já si pamatuju, kdysi dávno, když jsem byla ještě teenager, tak jsem taky jako jsem tam zaslechla něco takového a říkala jsem si, to je prostě, to je něco sprostýho. Sprostý. Ono je samozřejmě spoustu různých směrů a nauk o tom, co kundalini je, jak vznikla, kdo ji objevil, ale je to prostě energie a ono vlastně
to je to stejně jako s volnou energií, jako s kvantovou energií, polem, jo, je to prostě něco, co člověk musí zacítit a každý to může vnímat jinak. A v tom je právě ta jedinečnost. Není to rozhodně něco, co je pro všechny univerzální, stejný a prožitkově identický. Je to prostě energie, která, teď budu říkat ten směr, který mě je nejbližší a který já vnímám, že je takovej pro mě nejuchopitelnější a hlavně mi dává jako smysl s tím vývojem a s tou evolucí, jak my vlastně se teďko jako lidstvo vyvíjíme. Jo, byli jsme v nějakým 12 000 let eonů karmickým, teďko je velký zlom, ten rok. Takže vidím, že vlastně už i to vnímání kundalini energie je jiný a vlastně ten základ toho slova vychází z dutiny mozkový, že kunda rovná se dutina mozková. A to je vlastně ten směr, který mě vyhovuje v tom, že já vlastně, když školím Kundalini Awakening lektory, tak je zajímá, jako jak souvisí ta dutina mozková právě s kundalini energií. A je to to, že vlastně tím záměrem kundalini energie je nejenom nám se jako harmonizovat čakry, ty dva kanály, které jako spolu velmi souvisí, když se ta kundalini energie vlastně jako probouzí a stoupá, tak ona směřuje do určitých center našeho mozku. Proto ovlivňuje pak naše vnímání, chování, naší vibraci, náš pohled na určitý reakce. A právě skrz tuhletu dutinu mozkovou spolupracuje s transpersonálníma čakrama, co máme kolem hlavy a vlastně nás vede k tomu vyššímu vědomí, k tomu vyššímu já. Což jako kdo ví, co je vyšší já, tak je to nějaké napojení na to moudrost vesmíru, na ten makrokosmus, na to, když to řeknu zjednodušeně, skrz korunní čakru nějaký vlásek, který vede k tomu zdroji. A je to vlastně, že my nemusíme přijímat ty energie zvenčí, ty vlastně informace a pohledy zvenčí, ale dokážeme se dostatečně navnímat na sebe, na ten svůj vnitřní zrak, hlas, na tu intuici, na to něco, co nám ten zdroj posílá a to je to jediný správný pro nás. Protože to zvenku je jako fajn, dobrý, něco si z toho vezmu, ale když bychom se vody jak živá naučili, jako nebejt v tom zajetí toho systému, toho rodičovství, toho vlastně, protože rodičovství je jako velká manipulace, že jo, my z toho miminka hezky vymodelujeme tu bytost a tím jsme. Uh-huh. A pak, když se nedej bože teda dostaneme v nějakém věku dospělým do fáze, že tak na sebe nějak pracovat, tak zase ze sebe všechno slíkáme, aby jsme se zase vrátili. Sami k sobě, no. Protože když se jako člověk navnímá na třeba, nevím, roční 2letý dítě, tak to je čistý. To ještě jsme tam nestihli to zasejt, jako vymodelovat ho, ještě nám ukazuje tu jeho jedinečnost. A teďko ty děti po té 2000 vlastně roku už nám to ukazují čím dál tím víc. To vidím na svých dcerách, jo, jim sice 17 a 16, ale jsou prostě hotový, moudrý duše. Prostě jsou starší než my, že jo, takže duše. Takže já jenom zírám, jak vlastně oni už mají úplně všechno jinak. Takže kundalini energie je něco, co vlastně vzniká už v prenatálu, v té bytosti a volně proudí. Proto ty děti do takových 6-7 let jsou prostě svý, vlastně kolem toho 6. 7. roku tam vznikají ty největší střety, oni tomu říkají rodiče puberta předčasná, kdy vlastně oni se furt jako zmítají, ne, nechte mě v tom mým, já chci si prožívat ty svý věci, jak chci já, ale my je prostě z toho odtahujeme a dáváme tam to svoje. A třeba na příkladu, já často, už to slyší všichni po miliontý, dávám příklad úplně běžný, když třeba to dítě se vzteká, je to nějaká emoce, ten vztek má nějaké opodstatnění, ty děti to nedělají jen tak, jo. Samozřejmě, když už tam pak cítíte manipulace, když už jsou starší, tak to už jako je jasný, že už to vědomí, ale ta reakce na nějaký podnět, když jde přes emoci, tak to dítě si tu emoci hned zpracuje. On ji dá ven, vyřve se, vyvsteká se, pro nás je to samozřejmě jako nepříslušný, nepřístupný, tam někde v obchoďáku, ale on má hotovo. Když mu to dopřejeme, tak on se to zpracuje a je klid. A nenechá si tam to trauma na té třeba sakrální čakře. Ale prostě pak jde život, jo, a prostě tyhle ty věci se dějou dál a proto pak přichází techniky jako, já nevím, chakra healing a různý práce s energií, které nám tyhle ty traumata a ty uzavřený vlastně hologramy, které na těch čakrách jsou a nesou se tam, tak nám vlastně jako uvolňujou. A není to jako práce s traumatem jako taková, ale je to spíš vlastně zbavit se toho, co se nám kdy stalo. Nějakých těch bloků, co jsou v těch čakrách? Jo, protože často třeba už i člověk, když se prezentuje, když mluví o sobě, nebo když jako třeba dělá určitý kroky v životě, jako třeba, že potřebuje být úspěšný, nebo chce být furt viděný. Hodně vlastně v tom našem duchovním světě jsou často
jako takový ty gurové, u kterých vidíte, že jako mají potřebu, aby byli ty na tom vejš, jo? Že sedí kruh žena a prostě musí být ta vejš a potřebuje to. A to není jako čistý. Není. To je prostě vidět, že aha, tak odkud ona tvoří tohleto všechno. Jo, jako je dobrá, je dobrý, ale vlastně je tam ta potřeba, ten záměr není z té čisté radosti. Tohle jdu to udělat, protože se mi prostě chce. A tak by to mělo být za mě teda. Ale často to bývá, že a to se většinou zpětně pak jako aha, tak to bylo ono, proto to takhle dopadlo, proto se cítím takhle, protože tam ten člověk vycházel z toho, tatínek mě když se nepochválil, chci být viděná, slyšená, nebo mám nějaký nedostatek, nebo mám nějaký prostě uložený trauma toho, že musím být úspěšná, protože to chci všechno jako urvat, zvládnout. A toho je jako spoustu, no. Takže je fajn si nejdřív jako pracovat na tom, aby se člověk poznal, zvědomil si to a když třeba něco tvoří nebo něco předává, tak aby se fakt dostal do toho, hele, z jakého místa to tvořím. Protože to každý budeme mít pořád, někdy máme mít hotovo. Tvořím to proto, že prostě teďko potřebuji peníze a chci ten kurz udělat, protože potřebuji peníze, anebo prostě, že i mě to naplňuje. Protože když to budu pořád tvořit z toho potřebuji peníze, tak to je špatný jazyk s tím vesmírem, no. Takže kundalini energie vlastně k tomuhle všemu pomáhá, protože ona je moudrá, je chytrá a když člověk ví, proč to dělá, proč chodí třeba, nebo proč s tím pracuje, proč to zavolalo, tak dokáže pochopit vlastně tyhle ty svý i stinný stránky, což je skvělý, protože každý máme, nikdo není jenom světlo. A můžeme poznat vlastně i ty naše vzorce chování, proč se nám třeba v partnerství děje tohle, proč máme opakovaný vzorec a tak. Takže je to jako i velmi zajímavý, edukativní pro to lidi, kteří jako pochopějí, o co jde, tak je to jako baví. Tak je to poznání sebe a druhých jako baví. Takže jde o to, že se teda probudí kundalini energie nějakou technikou, kterou děláš a potom se s tím dlouhodobě pracuje. Jo? No těch vlastně spouštěčů, jako tam nejde o to, že já něco dělám a něco já probouzím. Ten člověk, tam je ohromně důležitý, z jakého bodu on vychází, než se vůbec ke mně dostane. To je přesně, to je právě ono. Jo, jestli tam je, já dneska jsem zrovna měla hezký hovor s jedním pánem a on měl hrozně zájem o kurz. A my jsme měli kurz minulý týden a říkám, bude až za rok. A on až za rok. A říkám, hejte se, jestli to má být, tak já prostě to nechci na kvantitu. Ten rok stačí, uzraje to, neměl jste být, tady budete za rok nebo jinam, nebo jo. A ptá jsem se ho, zkuste si navnímat, fakt jako když se navnímáte na srdce, na tu svoji podstatu, z jakého bodu teďko to chcete jako uspěchat, proč? Jo, protože měla takové otázky, a kolik chodí na skupin lidí a kolik jako se účtuje a říkám, aha, takže to je, už jsem úplně chápala, proč tam letos nebyl, protože ještě není jako připravený. A to stejný i lidi, který vlastně zajímá ta práce, ať už třeba na privátní sezení, já třeba jako ráda pracuji privátně, protože mám toho člověka jako one to one a je to úplně jiná práce. A jsem si nastavila do toho pole to, že mě budou chodit ty lidi, kteří opravdu vycházejí z toho správného nastavení a to většinou bývá a to mám nejradši. Já nevím, proč tady jsem, ale prostě vím, že tady mám být. Jo. A to je prostě to nezatížený, jo, než takový to, že tak já to chci vyzkoušet, abych jako dokázala. Se hlavou, že? No, jo. Jako... Chodí na to všichni, jo, a pak vlastně mají to očekávání, anebo chtějí ukázat, že to jako nefunguje, no tak to vůbec já hned poznám, že to ani, většinou k tomu ani nedojde, že se ani nepotkáme prostě. Takže tam vlastně to funguje skrz takový přenos energie, kdy já vlastně umím se napojit na tu zdrojovou energii, nebo napojit, to je prostě v každém z nás, každý jsme jako s tím umíme pracovat. Akorát když člověk vlastně vnímá ten svůj kanál, tak dokáže vytvořit takový pole, takový prostor pro toho klienta, kdy on sám skrze hudbu, skrze frekvence, skrze vlastně nastavení té vibrace v té místnosti dovolí tomu tělu jít do takového bezpečí, že se vlastně oprostí od té hmoty, od těch mentálních konstruktů, od těch traumat, které tam někde jsou i na těle, protože se i mačkají různý body, které vlastně jako uvolňují takovou tu naší jako budu to držet a bojím se a strach, anebo ego, anebo mysl, jo, cokoliv. A vlastně pokud ten člověk na to je připravený, tak ta energie začne se nějakým způsobem projevovat a u každého je to jiný. Hodně často vidíme na videích, že se lidi hejbou, že to vypadá jak exorcismus, že se jako klepou. Jo, třeba to, co děláme, tak tam hodně vždycky jako lidi pracují s břichem, že třeba kdyby se tady pustili nějakou vibrační hudbu nebo křišťálovou mísu, tak já tady už mi začne to tělo na to reagovat, protože už jako zná tu vibraci a už ví, že je to vysoká frekvence, vysoká vibrace, tak ono vlastně se taky jako rozproudí a taky do té vyšší vibrace. Protože po té aktivaci jako takový máme krásně, na vibrovaně. Vlastně ono tím, že to harmonizuje vlastně veškerý ty karmický čakry, srdce a pak ty duchovní čakry, tak ten
jako subjektivní aktuální stav je vlastně harmonie až trošku jako neduální vědomí, kdy nerozlišujeme černý, tmavý, dobrý, špatný, prostě jako je to fajn, takový přijetí. A to si myslím, že je na tomhle světě potřeba, protože ty duality máme kolem sebe všichni tolik, takový nebo makový. No, druhá věc je, nemůže to být vlastně se způsobem nebezpečný, to, jak se to začalo konzumovat, ta kundalini energie. Všeho dřív to byla jako posvátná věc, kterou se dosáhlo skrze meditaci, skrze poznání, skrze cestování, vztahy nebo něco, co je jako unikátní. A dneska vlastně, když otevřeš Instagram, tak tam prostě se každý druhý jako klepe. A teď jo, přijďte ke mně, dám vám 2+1 na kundalini. A já si jako pak říkám, že vlastně mi přijde takový trošku jako nevkusný cpat do něčeho takhle posvátného tolik jako reklamy. Mm-hmm. Že nevím, jestli je zdravý, když člověk, třeba já jako bych šla na kundalíny a natáčela se u toho, jestli mi to energetický pole, to mám být já, moje kundalíny, moje energie. A ne to jako přeci sdílet na sociální, není to trošku kontraproduktivní? No, máš pravdu. Z určitý části to tak je. Já si hodně vybírám, koho natáčím, kdy natáčím, kde to je a jaký to pole je. Protože třeba, když je u mě privátně člověk, tak já jsem kdysi měla pár nějakých jako natáčení, nebo co bylo vlastně fakt jako ty lidi to chtěli a byli s tím v souladu a chtěli i se potom vidět. Ale třeba u privátky já nenatáčím lidi vůbec. Jo, že to je tak prostě niterní, tak jako intimní, že si myslím, že ten okamžik toho jejich prožitku je jenom pro ně. Ale někdo tak mít vůbec nemusí. Už zase žijeme úplně v jiném jako období technologií, sdílení sociálních sítí a to, co dřív bylo úplně jako nepřístupný a bylo to prostě jenom pro nějakou úzkou skupinu lidí, což asi ani nemyslím, že to tak úplně bylo, že jako ono se to nám tady prezentovalo, ale kdybyste znali nějaký lidi třeba z východních států, tak oni se tam takhle nehrotí, jak my. Oni tomu nedávají nějaký jako, oni se spíš jako diví, že my jako tady s tím nepracujeme jako normálně, že se to nevyučuje na základce. Jo, že my se tady učíme na základce úplně v tom přírodopisu věci, které vlastně jako ani nepotřebujeme, ale jako práci, jako, že máme nějaký čakry a že když nás prostě bolí břicho, že to nemusí být jenom břicho, ale může to být prostě přetížený solar, to nikdo neví, to nikdo neříká. Takže ono ano, může tam být z hlediska nějakého učení nebo vyšší práce s kundalini energií vlastně ten směr toho jako takového toho božství, takového toho, jak to nazvat, toho posvátno, to posvátno. Ale vlastně, kdyby to bylo jenom pro vyvolený, tak proč bychom tu energii měli všichni? Co z druhé, jakoby taky kontraproduktivní názor je vlastně ten, že si říkám, když to ty aktivátorky dělají i online, tak neaktivuje to ty lidi skrze to, když se už jenom dívají na to video? No že jasně, vlastně to v tobě, jakoby, víš, jak to myslím, no, to tobě probouzí. Jako... No jasně. A hlavně ta energie, nebo všechno, co my máme v sobě, to je prostě jako mistrovský dílo, jako lidský organismus. Jo. Jenom si vemte ty naše smysly, jenom vůně, jo. Mě už každý zná ty vůně moje, který já prostě jako mám kolem sebe, takže když někde jsem v prostoru, tak každý už pozná a už má to spojený skrze hudbu. Když ti zahrajou teďko hudbu, kterou máš spojenou s člověkem, třeba kterýho jsi milovala, tak to v tobě zase jako cinkne do té emoce, protože ta vibrace je tam určitá frekvence, která ti cinkne na tu tvoji frekvenci a díky tomu ten tvůj mozek vygeneruje tu vzpomínku. A to stejné je i tím okem. Jo, takže často se děje to, že jako já, když se podívám, tak už jako to ve mně taky, protože to je taky energie. To je všechno vlastně, všechno to je o energii. A když my se jako naučíme pracovat s tím, co nám to má vlastně jako dát, ukázat a nezneužíváme to, nebo když víme, že prostě třeba tomu nerozumíme, tak se pídíme po nějakých informacích, protože jsme prostě lidi a ty informace potřebujeme. A kdo tvrdí, že ne, tak je to prostě blbost. Jako nenacítíš sakra úplně všechno. Tak to prostě je. A teďko jsem s tím byla konfrontovaná furt, že jsem jako v hlavě a že potřebuji ty informace a že potřeba být jenom bejt. Já říkám jasně, jenom buď a nerozum tomu, jenom to prožij a ta kotva je kde do toho života, až pak teda to doprožiješ. Takhle my nefungujeme, proto jsme vertikální bytosti nohama na zemi, aby jsme to tady vyzkoušeli. Až budeme být tam někde na Andromedě nebo avataři tam někde na Siriu, tak prostě to bude jinak, ale jo, my to máme kotvit do toho života a vidět vlastně, proč se to děje. A i ta práce s tou kundalini energií je tady proto, aby my jsme pochopili vlastně ten přesah. A ano, ve východních státech, když půjdete do Indie, tak tam pracují úplně jinak. A jsou k tomu vedený úplně jinak. Ta vibrace té Indie je úplně jiná. Ty lidi jsou DNA úplně jiný. A je to stejné jako s medicínama. Jo.
když Čech půjde na probouzení kundalini energie do Indie, no tak jako sakra teda odvaha. No to teda. Protože prostě my jsme tady Češi, my to musíme mít jako jinak. A nejde by to zase skrze Čecha, který k tomu nějak přišel, přizpůsobil si to, dal tomu formu, která je nám přirozená. A já jsem teďko nedávno povídala o právě, no měla jsem hezký rozhovor na téma medicíny, jako je ayahuasca, rapé, různý tady ty prostě medicíny, který se teďko jako taky roztrhpitel. A vlastně zjišťuju, jak někdy to lidstvo na to není připravený jako pochopit, k čemu to je. A že vlastně ano, dostalo se to i do Čech, prostě dostalo, takže má to tady být, protože všechno, co je tady, tak tady má být. Ale vlastně jenom vnímat to, že my jsme jako jiný, jo, než lidi tamhle v Peru, než lidi v Latinské Americe. A to, co je pro ně jako OK, tak pro nás prostě OK být nemusí. Takže přizpůsobit to zase, protože mám kolem sebe lidi, kteří jako krásně pracují s medicínama a pracují s kundalini energií vlastně přizpůsobeně jako k nám. Mm-hmm. A to je nějaký respekt. No. Když mám teda tady bílou šalvěj, která je z Peru. Můžu ji používat? No jasně. Ono, jako, ale můžu si jako, i natrhat samozřejmě. No jasně. A já jako nejsem jako ortodoxní, že všechno, co je z ciziny, pro nás není vůbec. Jako já taky pracuji se spoustou jako věcí, ale vím, že třeba ta dávka nebo to používání je úplně jiný. Jo. Oni s šalvějí pracují úplně jinak. Oni jinak pracují s tabákem, oni jinak pracují s rapé, s kambem, jo, prostě a všechno už je tady, ale jako jsou tady v Čechách lidi, kteří s tím pracují skvěle a berou v potaz to, že to naše DNA je jiný a že stačí fakt jako mikrodávka nebo soft přístup nebo i ta psychoterapie nebo jakákoliv technika prostě přizpůsobená na nás, protože tady bude Indián a bude ti chtít natroubit rapé do nosu, no tak ti dá takovou kopu. No, tak to, jako, to se zbázníš. No tak budeš zvracet 3 dny a je to dobrý. No není. Jako, podle mě prostě jako není potřeba, tam jde totiž o toho spirita, než o tu hmotu. Jako jo, člověk, když už pracuje i s tou energií, tak jako kdyby teďko byste seděli u aktivace a už nějakým způsobem pracujete s vibrací a jenom byste seděli a vnímali to pole, tak to taky cítíte. Je to prostě cítit, je to o tom spiritu, o té energii, která je v tom prostoru, pokud se dobře drží. Takže někdy není potřeba prostě jít úplně za hranou a snažit se být někým, kým nejsme. Prostě jsme Češi, Slovani. Tak. Stalo se ti někdy, že jsi musela někoho odmítnout? Stalo. A co to bylo za případ? Stalo, moc se mi to nedělo, protože já jsem si zase, jako než jsem začala pracovat, tak jsem si tak jako ohraničila své pole, ohraničila svůj prostor, řekla jsem si, jak to bude, tak to mám, jo, hotovo. Ale samozřejmě jsem byla vystavená na té zkoušce, jestli to jako chytnu, nechytnu, protože to, jako já to miluju, jo, tyhle ty věci, co ten život jako přináší. A bylo to vlastně skrze jednu moji klientku, která se jako o to zajímala, ale bylo vidět, že to bylo jako hodně z hlavy. A on se chtěl přihlásit její partner, aby jí dokázal, že to nefunguje. A on, když volal, tak už tam bylo cítit to ego, že jako se to ego snažilo jako mluvit se mnou líbivě. No ale já jako vím, jaký otázky jako pokládat a na co se ptát. A tam vlastně on se tak zamotal do toho, že vlastně jako sám pak zjistil, že má vlastně strach a že ani nechce. A vlastně jsem ho k tomu navedla sama, jo, protože aby se on jako zjistil, že jako to, že on něčemu nevěří, to neznamená, že to neexistuje. No, jasně. Jo. Ale myslela jsem to spíš jako kvůli jeho zdravotnímu stavu, nebo psychickému stavu. Určitě. Ne, tak jako psychický stavy jsem neměla nikdy takový, abych musela odmítnout. Samozřejmě jsou nějaký kontraindikace, největší kontraindikací jsou kardiaci, kardiostimulátor a prostě právě nějaký zamedikování jako kardiaků a epileptiků občas. A vždycky koukám na nějakou zprávu nebo konzultaci s lékařem, pokud jsou zamedikovaný a třeba mají omezený sportovní aktivity, tak si dávám pozor, že někdy vlastně ta práce s tou srdeční čakrou je tak vlastně intenzivní a tak se mění vlastně i ten srdeční rytmus, že by to nemuselo být dobrý. A u kardiostimulátoru úplně, protože tam on to neřídí sám. Tam to za něj řídí prostě jako technologie jiná a tam vlastně může dojít i k přetížení a není to asi úplně OK. A samozřejmě psychiatrický pacienti, kteří jsou zamedikovaní a jsou vlastně úplně odpojení. Což nemyslím úplně, mám pár klientek a teďko docela čím dál tím víc. A je to zajímavý, že vlastně lidstvem teďko vládne, bereme Cipralex a Citalek a všechny tyhle ty jako serotoninový jako antidepresiva. Už jenom to, že mě je chvíli špatně nebo se necítím dobře, tak už vlastně se předepisují, ty lidi se vlastně odpojují od sebe, od svého hormonálního systému, jo, od toho, jakým ten mozek funguje, protože se mi neprodukuje serotonin a mám vlastně depresivní stavy, na to má vliv náš spánek, melatonin, prostě k tomu je celý vzorec, kterým se k tomu dá dojít, jako jo, ale
Mně přijde, že se dneska předepisuje úplně každému. Mně přijde neuvěřitelný, že ten stát je ochotný, nebo to, v čem tady žijem, je ochotný někomu něco předepisovat, ale není ochotný naučit lidi, jak se s tím poradit sami. To je strašný paradox. Přitom jakoby tímhle, co děláš ty, nebo dechovejma, cvičeníma, jinýma jako věcma, tak se člověk vlastně může přivádět do úžasných stavů, třeba i orgasmických, kdy nepotřebuješ vůbec nikoho jiného, jenom sebe. Přesně. Ale prostě o tom se nemluví. A jakmile o tom mluvíš, tak seš ezo. A to už padá do té škatulky, jako tam mi nejdem, že tam je moc věcí, tam kdybych se dozvěděl, tak bych možná musel něco začít se sebou dělat. A tohle je hrozně potřeba, aby ten svět už jako se jako trošku probudil. Obzvláště naše generace a ta vaše generace a ta přední, tak my jsme takový ty ještě ne 2000, takže ještě nejsme úplně jako my si budeme dělat, co chcem. Jo. Ale je to prostě mě to pořád jako přijde zvláštní, že já přijdu k psychiatrovi, ten 20 minut se mnou mluví, co za 20 minut zjistíš? Kde bydlím možná? Jestli mám přítele, já si dám vodu a pak ti tady dá ti recept a ty se jdeš vyzvednout a lupeš jako. Tam je taky důležitý si u té klasické medicíny, že já z ní vycházím a můžu to jako uvidět, tak tam je důležitý, odkud se zase vychází. Jako když si vezmete, že já jsem se jako, když jsem studovala, tak to byly skripta z 60. let. A ty jsou tam doteď. A vlastně i ten psychiatr má nějaký jako protokol, kterýho se drží. A vlastně v tom protokolu takhle jako vlastně se ptá těma otázkama stejného na každého klienta. A vlastně tam úplně jako stejný postup, stejná medikace, protože vlastně to lidský psyché je hodně jako neprobádaná věc. A díky za fakt jako hluboký lidi, který se tady snaží ukazovat vlastně tu neuroplasticitu toho mozku, jaký potenciál má, jak se pracuje třeba i s psychedelikama a jako takovejma, já teda jako nemám žádných zkušeností, já jsem fakt jako spíš takový ten zemitej člověk, takže mě to vůbec jako nevolá, ale mám kolem sebe lidi, kteří jako skvěle pracujou a jako léčebně terapeuticky, mikrodosingem a ty psychiatrický pacienti mají obrovský vlastně výsledky, stejně jako doktor Grof, jo, s holotropkem a tady ty všechny jako techniky, skrze který to naše tělo si fakt jako umí poradit samo. Ano. Ale vlastně ty léky, to bylo jediné, co se dřív umělo. Prostě to utlumit, prostě odpojit ty lidi. Že by si to prožili a zjistili se, proč se to prožívá, proč se to děje. Přitom dneska je to tak dostupný na internetu a stejně se ty lidi jdou pro ty léky. Protože ano, když jsme třeba u toho spuštění kundalíny, když se někomu spustí samovolně, víš, ten člověk vůbec o tom nic neví, není na to připravený, může to být porodem, že jo, nebo nějakým traumatem, nebo tak. Tak oni vlastně vůbec ani neví, že to je kundalíny energie a jak s tím pracovat, takže jasně, že půjde na psychárnu, protože vidí, slyší úplně jinak, prostě má mimosmyslový zážitky. Mně se to vlastně spustilo LSD díky tomu a ten zážitek byl jako příšerný, ale krásný zároveň, ono tam bylo jako všechno možné. A pak jsem taky nevěděla, co mám dělat, takže jsem šla jako k psychiatrovi, tak mi dal léky, já jsem je vyhodila. No ještě a řekla jsem si, prostě si tu cestu najdu a trvalo mi to jako 2 roky se z toho dostat. A spoustu panických atak, psychóz a nočních můr a všeho možného, až jsem pak přišla na Grofa a tam mi to všechno cvaklo. A všechno mi to zasudává smysl. A to je přesně to ono, že jenom to šířit, edukovat a to se zase vracíme k tomu, vlastně jakou formou to šíří, tak pak je to pak vlastně špatný to točit a posílat to tou obrazovou, audiovizuální. Jo, že já jsem přesně, jak se říká, já jsem s tím měla taky vlastně jako problém, protože tam máš takovou tu posvátnost a ten záznam toho okamžiku a teďko ta technologie, teďko to jede tím kyberprostorem, takže ten si z toho taky, ta umělá inteligence vezme všechno možný, ale vlastně co je tomu nadřazený, ať se to prostě šíří a to já jako vnímám, jo, s nějakým respektem, s nějakou posvátností, ne u všech, ale vlastně ať to ty lidi vnímají. A i to, že se toho bojejí a že to hejtějí a že vlastně jim to nedělá dobře, ale už to mapujou. A to je už to zase tý semínko. Už prostě pak vědí, že když se něco děje, tak si vzpomenou, hele, ale tohoto podobný tam říkala tenkrát ta Blanko, když si, hele, tak nemůže to být ono, protože už je to ono. A já mám taky jednu klientku, paní, co nám vlastně pronajímá krásný retreatový centrum, to byla úplně nadšená, že tam my školíme kurzy. A říká, já jsem před pár lety měla přesně to, co ty, spontánní prostě aktivaci kundalini energie, nevěděla, vůbec byla úplně rozebraná, zahrutil se jí celý svět, business, partnerství, prostě úplně dole. Taky přesně léky, psychiatr, nikdo nevěděl. Já doufám, že už to třeba v psychiatrii začnou jako vyučovat, že třeba ta práce s tou energií jako taky součást, ale vlastně potom mi trvalo taky pár let, než se dala dokupy a než zjistila, že vlastně musí začít s dýcháním
a s dýcháním, protože kundalini energie spolupracuje vlastně s idou a pingolou a to jsou vlastně 2 kanály, kterými vydechujeme nosníma dírkama. Proto se dělají zádrže, proto se ty dírky střídají, protože oni harmonizují, takže ona ti okamžitě ten středový kanál, což je ta sušumna z toho hinduismu, co hodně lidí zná, tak to prostě drží, harmonizuje a vlastně usměrňuje tu energii a dává nám možnost tomu začít rozumět. Jo, že hele, tohleto, máš tyhle ty pocity, protože to je prostě přetížená jako kořenová čakra, nestabilita, pocit, že je všechno na nic. Jo, pokud někdo tady nechce bejt a má takový ty sklony jako odcházení ze života, tak je to prostě práce s kořenovou čakrou a tam my vždycky začínáme nejvíc s kořenovkou ukotvit, mít smysl tady žít, bejt, jsme lidi, nejsme mlhovina, takže kotva, kořen, hotovo. A když jsme do toho spontánního uvolnění, teda kundalíny nebo probuzení, tak jaký bys poznala, teda popsala příznaky? Ať třeba lidi jako ví, že to může být tohleto. Kdo nás třeba poslouchá, může ty příznaky mít, tak co bys tam já když budu vyprávět příznaky spontánního, tak to budu všechno já ze sebe jako Veronika říkat z toho, co jsem se doslechla, protože mně se to nestalo. Jo, já vím, že přesně, to spíš ty, ale jako všeobecně je to přesně takový ten stav, že ono není jako, a taky záleží, jakou formou to bylo. Pokud je to pomocí jako psychotropních látek, tak je to vždycky ještě s nějakým přesahem toho rozšířeného stavu vědomí nebo změněného stavu vědomí, takže tam záleží, jaký byl záměr, jak se s tím pracovalo, je něco jiného si líznout LSDčka na diskotéce, anebo mít vedenou prostě cestu terapeutickou. Tam samozřejmě ten člověk si jde prostě do toho svýho, do té nitky toho zdroje pro to, co má. A to nemusí být vždycky jako nádherný prožitek, ale prostě jde si pak hrábnout a ty lidi to nasměruje. Určitě tebe to taky nasměrovalo do úplně jako po těch letech na nějaký směr, jako změnilo tě to, že jo? Úplně. A to je přesně ono. Šíleně. Si otevře ti to vědomí na takový úrovni. Já ho měla vždycky teda otevřený, jo? Ale to, kam až jsem já dokážu, nebo kam dokážu zajít jako pro informace, a já se vlastně doteď za to podle mě trošku stydím, jo? Já to podle mě nemám dost pracovaný, jakože já to mám taky takzvaně jakoby otevřený, ale zakrytý šátkem, když mi přijde. Protože tam je toho tolik, co jako vím a co nevím, jak vím, že vím. Že mě to tak děsí, že já úplně to není ona, to už to je v pohodě. A pak já doma úplně čistím rody všech svých rodů a já upsí, asi se něco jako děje. Takže já už to tělo jako poslouchám a ono si to ke mně chodí samo. Mně třeba přijde informace, jako, tak jako sedím, přijeme informace, že prostě zítra třeba kolem 8 bych si měla udělat nějakou meditaci. I vloženě čas, i jakoby místo, všechno. A to se mi třeba děje v přírodě, že sedím pod nějakým stromem a cítím něco, pak si začnu googlit vlastně, co ten strom dělá a já mi pak jako dojde, že vím, proč pod ním jako sedím, vím, co ten strom dělá, vím, proč čistí vodu a že vlastně čistí mě a pak ti začnou ty věci docházet, vím, proč se mi objevují lidi v životě, kteří se mi objevují, vím, jak jakoby pracovat s tou hmotou v tom nehmotném světě a to je tolik jako informací, který prostě člověk musí jako pomaličku, protože já jsem se z toho jakoby skoro zbláznila. A znám i lidi, kteří podle mě, a teď to jako nechci nějak jako znevažovat, ale vím o lidech, kteří to mají otevřený a myslí si, že mají nějakou psychickou diagnózu, ale nemají. A já to nemám jak jim dokázat. Oni si chtějí žít v té realitě, že budou brát ty antidepresiva, ale já vím, že to tak není a hrozně ráda bych jim třeba pomohla, ale když ten člověk nechce, tak já nemůžu mu zasahovat do jeho pole. Takže jsem se jako odnaučila být jako Marie Terezie, prostě já ti tady pomůžu, ale prostě žít si v té své energii, každý ať si dělá, co chce. Ale myslím si, že je hodně lidí, kterým se tohle děje a myslí si, že je to něco úplně jiného, než to je. A to mě právě mrzí. To je to, co mě jako štve. Bylo by fajn, kdyby těch žen, mužů a všech lidí, kteří tohle dělají, bylo víc, ať už jako všichni můžeme začít makat na trošku jiných úrovních. To by bylo hrozně hezký. Jo, přesně. A ono je to taky o tom, v jakým se pohybujeme, v jaký komunitě jsme. Jo, že třeba já už se opravdu jako pohybuju docela dlouhou dobu mezi stejně nalazenýma lidma, takže já už se nevystavuju tolik času tomu, že bych se třeba bála nebo styděla nebo bála se mluvit, ale ono je to vlastně jako skvělý mít to všechno v rovnováze a být i v tom normálním jako Matrixu, v tom hmotném světě, že jo. A vlastně vidět to, jak to funguje, zároveň ctít tu cestu toho každého člověka, protože každý prostě to nemá tady si v tom životě zpracovat a nemá to tady každý vidět a když on to takhle nevnímá, myslí si, že má psychodiagnózu, no tak je to hod tak, no, ale nám to zase ukazuje, jak vlastně různorodý to lidstvo jsme. Přesně.
A díky bohu i za tu jako medicínu, protože spoustě lidem to zachrání životy a tady spousta lidí díky nechceme tomu rozhodně navádět někoho, aby přestali ano, to vůbec, brát to vůbec, jako, to, co berou, jo, jako to vůbec. To fakt ne. Vůbec. Jako vím, spíš jenom vidět to, že jsou různý jiný techniky, způsoby. metody, způsoby a už jenom třeba uvažovat nad tím, že ten stav nemusí být takovej, jaký si ten člověk myslí, že to třeba jako navnímat se na to svoji moudrost toho těla, skrze třeba někoho, že si jenom popovídám, nebo že si jenom pustím tu energii k sobě, stačí. No. To je moc důležitý. Tady mám ještě pár otázeček. Co lidi při aktivaci zažívají nejčastěji? Ale to už asi víme, že jo, ta energie s tebou jako háže, mlátí a možná tam, kde jsou ty bloky, tak tam to je víc, nebo jak, Může být i teplo, že jo, Jo. teplo. Jako je Tam je spoustu, spousta. je toho spoustu. Všeobecně se to tak jako rozděluje, nebo co já mám zkušenost, tak 70/30. 70% lidí se hýbou, neříkám, že hned při první třeba privátce nebo skupinovce. A těch 30 jsou prostě takový ty zenový mistři, který prostě ležejí a ten proces se děje úplně na jiných úrovních, protože tam není nikde napsaný, že čím víc se hejbeš, tím ten proces je silnější. To vůbec tak není. A já občas jako musím říct, že kvetu z toho, co občas vidím, takovou tu manipulaci s tou energií, kde ten facilitátor tam prostě dělá úplně teatrální, jako prostě ověšený. Jsou tam herečky, jsou taky. Jo, a já jak to cítím, tu energii, tak já úplně, to není z čistého kanálu. To je prostě z ega ty facilitátorky. Jo. A to je vždycky úplně, a to stačí jenom úplně nestranně vnímat, co s tebou dělá ta energie, kterou vidíš. Mně je z toho třeba blbě, takže já bych v životě takhle, já mám naštěstí ten systém, já si důvěřuju. To, co mě zavolá hned, tak vím, že to pro mě je, to, co mě tam, tak vím, že to není vůbec. To neznamená, že to nemůže být pro někoho jinýho, jo, prostě. Ale tím, že jako známe se mezi sebou, facilitátoři třeba jiných technik, tak ne úplně se vším souhlasím. Ne s úplně každou prezentací souhlasím a ty prožitky těch lidí někdy jsou tlačený skrze toho facilitátora a jeho energii a to je špatně. To je právě to, co mě na tom jako vadí, když se řekne, hej, my jsme byli na jednom retreatu a tak si uděláme všichni hromadně aktivaci kundalíny. Přijela týpka hromadně, ano. Já říkám, to slovo. Ještě ale beze mě. Jako nechtěla jsem na to jít, protože nešla bych vlastně na hromadnou aktivaci s někým, kdo tam, to trvá hodinu, tam hraje jako s tou tvou energií. Já nevím, jo, jako nedokážu to rozpoznat, ale nemyslím si, že toto je prostě aktivace kundalíny, jakože, já nevím, za 200 € si tam jako z každého zkásne, za hoďku to má hotový a čau. Ale když jsem se pak dívala jako na videa, tak jako je to práce s energií. Ona tam něco dělá. Ale co? Odkud to je právě. Jasně. No. Ale zase, na druhou stranu, ty lidi, co tam byli, tak tam asi bejt měli. A ty jsi tam nebyla, protože to není pro tebe. Přesně. Protože já jsem nehodlala dát prostě 200 € za hraní si s energií jako někomu jenom tak. Ale to se jako 100 lidí z toho chutí. To je můj prostě důvod. asi, Ale potom, když jsem se jich ptala, jak se cítí, tak oni jako měli hezký zážitek, někdo trochu brečel, někdo se hýbal, ale to je celý jako. Nebylo to, že by to někomu jako aktivovalo. Určitě, tam jako hodně záleží i to, jako ten retreat jako takový, protože já mám taky jako zkušenost, že jsem hostovala na retreatu. A já jako skoro nikde nehostuju. Jo, tím jsem jako známá, že já mám svý retreaty se svým záměrem a lidi se hlásí, protože tam chtějí jet kvůli tomu, co já dělám. Takže tam je to vlastně soulad, jo. Tam ten záměr jako chytnou a jedou si zatím. Ale z mojí zkušenosti je vždycky důležitý, aby ty klienti, když tam někam jedou, aby dopředu věděli, hele, bude tam tohle, je tam možnost tohodle, navnímejte si to, naciťte si to, jestli chcete být součástí, ne, něco si o tom třeba zjistěte, nebo jsem tady na telefonu, jako support, jako prostě, aby o tom věděli. Nejhorší je, že když ty jdeš na retreat tamhle s jogou a pak šupky dubky, jejde nám to vyšlo a tady máme teda lektorku, facilitátorku a teďko ten systém na to není připravený, teďko vlastně jako majoritně vím, že asi možná vlastně facilitátoři jako z IM od nás jsou jediní, kteří fakt jako musí s tím člověkem strávit třeba hodinu a mluvit a vysvětlovat, co se děje, proč se to děje, aby ty lidi navnímali, jestli to vůbec ten systém chce, protože tam to někdy chce jenom hlava. To je jasný, a to tělo pak ukáže, hele, ne, já tam mám strach a říkám, hele, fajn, jaký je tam strach,
tak tam ještě prostě to není připravený, to pole pro tebe a je to úplně v pohodě, jako to není jako, teďko musíme všichni honem na tom jet. No, oni prostě tam to přesně takhle bylo, jako nikdo o tom vlastně ani nevěděl, co to je, akorát ta holčina měla pěkný Instagram. Hodně sledujících. No. A ona byla celá taková hezká. Jo. Takže jo, to je dobrý, tak to zkusíme. A to je také to je manipulace. Jo? Je to manipulativní, protože se to jako zalíbí, ono to ty naše smysly vlastně jako obalí a vlastně chceme. Ale to je zase ono, vraťme se, co z nás to chce. Spousta z nich tam tak nebude jinak, kdo nepůjde. To je blbý, když už tady je, chci to vyzkoušet, je to něco senza, ale vlastně ta pravá podstata toho, ale mě to opravdu už dlouho láká, protože já vždycky, když mám konzultace s lidma, tak jim říkám, dejte si čas. A nebo když ty lidi se mě ptají, kdy mají přijít, říkám, já nevím, kdy máte, jak já vám můžu říct, kdy vy máte přijít. Prostě to není jako, že chodíte tady na dentální hygienu, prostě. Vy musíte zacítit ten impuls a o tom to je pravda. Ne, jako, že já vám tady jako na ještě takovej jako... Mně vlastně, když se mi to stalo, tak potom, to jsem ještě dělala masérku, tak se mi vlastně děli prostě takový jako random věci, že mi někdo přišel, má na masáž a já jsem ho prostě aktivovala. Ani nevím, jak se to stalo, chytla jsem bod na těle, random bod, což já vím, že nebyl random bod a hned jsem cítila třeba, že to je od mámy, od táty nějaký vzorec, že ho teď zrovna budeme čistit, že si čistíme srdíčko, čistíme tohle, ale ty informace jsem nevěděla, odkud je vím a to je přesně ono, pak se mi stalo, že jsem nejlepší kamarádce aktivovala kundalíny a ty se tam začaly projevovat jako vzorce naučený ze sportu. Ona začala dělat ten sport, který dělala jako malá a nemohla ho přestat dělat. My jsme ji nemohli vypnout. Ona 2 hodiny dělala tenis prostě. 2 hodiny v kuse hrála zápas prostě. A my jsme tam stáli a ona, dělej něco, vypni to. A já nevím, jak to mám vypnout. Takže já jsem vlastně, jak jsem nevěděla, jak to mám vypnout, tak ona, a já říkám, možná to nechce vypnout, možná ty to potřebuješ jako dojet. Ona, už jsem ale unavená. A já říkám, já vím, ale já ti jako teď úplně jako ona, ty jsi mě do toho dostala. A říkám, já ne, mě to navedlo, to já za to prostě jako nemůžu. Takže vlastně jsem nikdy nešla dál a nikde jsem netvrdila, že jsem nějaká facilitátorka nebo něco, protože jsem si nikdy jako nemyslela, že to umím. A vlastně moje otázka, proč to říkám, je možný, že člověk prostě tím, že si to spustí, tak už má to vědění a prostě to umí, protože to umí a není na to žádná jiná odpověď. Je to ono, že jo? Takhle to je. Takhle to je a já třeba teďko minulý týden jsem měla 3. ročník kurzu, facilitátorů právě ty techniky. A já je tam vždycky 4 dny v kuse učím nějakou metodiku, nějakou teorii, prostě aby věděli, blablabla. A 4. den jim vždycky řeknu, tak a teď na všechno zapomeňte, co jsem vám řekla. A dějte si to po svým. Protože oni už jsou otevřený, už tam i v tom poli jsme 5 dní, takže tam se vlastně všechno, než se jako oni prostě prožívají, oni se vlastně dostávají do sebe, protože už spoustu lidí vlastně, když už jde dělat kurz, tak už má nějakou zkušenost. Buď privátní nebo skupinovou. Ale vlastně ty, když už se toho dotkneš, tak jenom ty lidi tam potřebují nabrat tu důvěru toho, že to je opravdu ono. A někomu to chodí ve vizích, někdo prostě je vedený. Já třeba, když facilituju, tak já prostě skrze mě to jde a děje se. To není, že mě někdo něco říká. Já prostě něco cítím a už to mám tak přijatý, že to, co cítím, je to nadřazený všemu. Mojí mysli, okolí, prostoru, všemu, že já vždycky to, co dělám, a je to ze srdce, protože hodně tam pracujeme nejdřív se srdcem, aby ten člověk mě k sobě pustil, aby to bylo v souladu, a aby věděl, aby mě znal, já jeho, tak takhle to přesně je, že když to pak proudí tebou a je to čistý a nemáš tam ten záměr, tak a teďko tady skrz tu masáž mu to tam prostě dám, protože se mi chce, tak to už jako, ono to jako asi urveš, ale prostě není to čistý, není to správný a vždycky ten vesmír tím jazykem, který ty budeš mluvit, tak ti to bude vracet. Třeba ne hned, ale pak. Takže jako už někoho nešahy. No, ne, ale když je to ne, to právě není pravda, to je právě obráceně. Já jsem to nikdy nedělala jako ze záměru. Já jsem to nikdy nešla dělat. To je ta věc. No se to dělo samo. Přesně tak. A pak jsme se dostali do stavu, kdy já jsem si držela ruce, prostě učila. A já jsem cítila svoje srdce na takový úrovni, že to nejde ani jako lidským jazykem, na to není jazyk. Prostě to bylo něco, kdy ty nikdy toho člověka si v životě neviděla. Ale cítíš, že jste si propojili srdce. Chápeš to? Ty cítíš jeho srdce na svém srdci, double srdce a cítíš tak jako obrovskou lásku, že jakoby to nejde vysvětlit nikomu, to nejde, prostě cítíš jeho vzorce, cítíš jeho rod, cítíš prostě úplně, ale pak je taky, bylo pro mě teda důležité se pak zase ukotvit, ono jak vyletíš, tak pak se musíš jako říct, tak a teď jsi zpátky, Matičko, zemičko, jdu si tady zpátky pro tebe, jako tam je mi hezky a s tím zážitkem si pak žiješ a mně přijde, že čím víc to zažíváš, tím víc je ti dobře v tom
Matrixu, protože si uvědomuješ, jak je krásný být ten člověk, co si chce kupovat drahý oblečení. Chceš mít hezký byt, chceš si hezky vonět, chceš být prostě pěkná, chceš si jako na sebe pracovat. A to mi taky teda hodně pomohlo, to ukotvení cvičení. Jako obecně prostě zvedat váhy. A tak, protože když pak člověk, jakoby, když jsem byla v té polaritě, že hodně jako vylítla a co to je, já chci to zkoumat. Já jsem říkala, nech to, vypni to tam, kde to zůstalo a jdi si dělat ten obyčejný život. Vař si nějaký fajn jídlo, jdi si zacvičit, pobav se s kámošem o takových těch úplně paradoxních věcech, jakože asi mě podvádí, asi mě nemá rád, víš, takový ty drby prostě, aby jsem se vlastně vrátila zpátky do toho a to mi vlastně začalo dělat mnohem líp. To mě to paradoxně jako vyhodilo, aby mě to zpátky nahodilo a začala jsem si vážit toho, že v tom našem světě je nám fakt krásně a že nepotřebujeme utíkat nikam jinam. My jsme tady prostě, protože tady máme vejt, tak tady buďme prostě. Vůbec. A to právě tomu ta doba konečně jako přeje to propojení toho, co bylo, to jako vysoký EZO a vylítávání skrz meditace si pro odpovědi. Já jsem vždycky kvetla z toho. Jsem nerozuměla, proč si potřebují lidi vylítávat skrze meditace pro odpověď někam, někomu, skrze někoho. Většinou ty meditace ještě dělají lidi s nějakým záměrem vedený, že jo, v jakém stavu ten člověk je, znám ho vůbec, jako proč to dělá, jako a říkám, a proč ty odpovědi jako hledáme, proč si prostě jako nenecháme přijít k sobě, neprožijeme si je, nebo neinspirujeme se, dobře, pak si z toho poskládáme něco, co je pro nás. Jo, že jako my jako lidi tady máme trošku jako jiný poslání, co tady máme zažít a naučit se, než tohle. A teďko už naštěstí to lidi jako vnímají a chtějí to mít ukotvený a i skrze tu práci, kterou my děláme a skrze, já navážu na to, jak si říká, co to s tebou vlastně dělá, tak tam je pak, jako vlastně, když ty si stoupneš už do role facilitátora, proto by se to dělo vlastně, aniž by si ty chtěla, tak se to v těch lidech otvírala. Ale když by si na sobě pracovala jako v tom, že hele, vědomě, dobře, děje se mi to, mám ten dar, protože je to dar, ne každý to má takhle a uchopí to, pochopí to, tak vlastně je pak takový ten vyšší level naučit se korigovat to, aby ano, mám z toho pocit, ale vlastně, aby si ty do sebe nebo skrze sebe neprožívala ty prožitky těch druhých. Jo, takže když jsi mluvila, že já jsem cítila jeho rodovou linii a tak vlastně to by se potom už nemělo dít, už by to mělo jít jenom skrze. Když ten kanál, svůj to je jako trubka s vodou, jo? Tady když bychom si pustili vodu z kohotku, tak ty pražské trubky jako nebudeš mít čistou vodu, protože tam, co tam je. A když chceš tu trubku, když chceš tu vodu čistou, tak tu trubku vyčistit. Takže tu trubku, když my si vyčistíme, ten náš kanál a je netknutý a fakt jsme jenom napojení na to svoje srdce, na to božství, tak my dokážeme prožívat ty krásné pocity, ale nebude se nám potom dít to, že vlastně, já jsem to měla nějaké z začátku, že já jak jsem vlastně jako fakt jako otevřený srdce, já jsem tam pro ty lidi, ale nejsem jako záchranář, ani léčitel, ani nic, prostě to zásadně, to je jenom jako skrze, tak já jsem vždycky byla potom jako naplněná, že jak je to božství, prostě to něco, co nás přesahuje, prostě nádherný a že je tak škoda, že to nemůžou cítit všichni. Ale třeba druhý den jsem byla extrémně vyčerpaná. Jo, že jsem byla úplně, nebo mi to ukazovalo tělo. Já mám naštěstí jako fakt propojení s tím tělem, že mi třeba sekly záda. A to už jsem si jako vysledovala za ty roky, že to není prostě ta zděděná jako plotínka, kterou máme všichni v rodě, ale že mi toto tělo ukazuje, sakra, hele, vohni ty záda a teďko si dej čas pro sebe. A nebo prostě netahej na sebe jako ty příběhy těch druhých lidí, protože já jsem to cítila, jsem to s nimi prožívala, byla jsem tam pro ně, volala jsem jim, jestli jsou OK, tohle. A ono je někdy dobrý je tam nechat. A prostě hele, to je tvý. Jo. No. Tak to úplně přesně mluvíš z duše, protože tohle jsme přesně dělala. Já jsem potom jako byla, že jo, teď cítím naplnění a další den mě bolelo zápěstí, bolely mě ramena a já úplně fuj, je mi jako blbě. Teď mi bylo tak jako divně a přišlo mi, že to vůbec není moje. Jsem si říkala, to jako proč s tím člověkem furt souzním, když už ho jako nevidím. Takže to jsem se pak bála, že si to začnu na sebe tahat. A pak jsem to přestala dělat kvůli tomu, že pak za mnou třeba chodili i random lidi, že by jako chtěli a já jsem řekla, že ne, protože jsem cítila, že mi to jde do zdraví, hlavně do krku mi to šlo, bolesti krku, angíny a různé takovéhle věci. A záda, krk, ramena, tak to bylo takový jako, a pak už jsem musela přestat, říkám, to nejde, já si to všechno nasávám, já za rok třeba, ono vlastně ty léčitelé umírají jako hrozně často třeba ve 30, protože to tahají prostě všechno na sebe. Já to nechci na sebe dát. Ale ono zase, my se musíme už naučit to, že už ty informace máme. Jo. Já jsem nedávno jsem mluvila s jednou jako velmi zajímavou lékařkou, která pracuje hodně alternativně a je hodně známá a byla jsem úplně překvapená, jak ona prostě přesně ví vlastně jako co dělám a ona dělá taky reiki do toho tu klasickou medicínu a vlastně má ten přesah a říkala, že měla jednou pacienta, když byla ještě na studiích, právě nějakého léčitele, který byl známý, nevím jméno,
A říkala, že byla hrozně překvapená, že ona ho měla asi někde na onkologii jako pacienta nebo na nějaký, nevím, prostě prolezlej prostě nádorama. Ona se optala, jak je možný, že on když léčil celý život, prostě lidi, léčitel práce s energií rozumí tomu, protože takhle prorostlej. A on řekl, protože mě nikdy nedošlo, že si mám vytvořit nějaký schéma a nějakou metodiku pro sebe na ochranu, na práci se sebou, na čištění, na to, abych i já sám sebe vlastně jako obrnil a neuměl to. On vždycky byl pro ty lidi otevřený. Jo, a proto moje téma to taky bylo, jo, vlastně dělat si fakt jako zrcadla kolem sebe a těch technik je spoustu a musela jsem si je skrze svý kamarádky třeba, který s tím dobře umějí pracovat, fakt jako zvědomovat a připomínat. A když jsem zapomněla, tak jsem to hned cítila. Můj signál je taky rameno levý, jo, takže já ramena okamžitě. A husí kůži mám často při různých věcech, to ještě taky nemám úplně zmapovaný proč. Ale chodí mi to přes husí kůži. A teď nevím, jestli je to negativně, to ještě nemám, to jako přišlo tak nedávno a je to jako hodně intenzivní, já nevím, co mi to říká, něco asi jo, ale chodí to přes tu husinu hodně. Jenže víš, na čem jsem přemýšlela, jestli jako, jestli jakmile začnu se s člověkem soucítit, nebo jakmile mi ho začne být líto, tak tam je to špatně. Jo. Já fakt cítím, že třeba teďko mi přišla na coaching jedna holčina s hodně těžkým příběhem a já jsem najednou začala jakoby cítit na své králově jako a říkám, že mě to, a já, není mi to líto, protože tím jakoby otvíráš to břicho, že je mi to líto, znamená snižuju se na tvoji úroveň a čerpám z tebe. Mně to tak přišlo teda, jako, že to tak je. Takže jsem si v tu chvíli řekla, není mi to líto, je to její příběh, to není můj příběh, já s ní nemám nic společného. A teď jsem si to opakovala v téhle furt dokola, to nás učili na coachingu, aby jsme se jako nepřebírali věci druhých, ale ono něco jiného, když tě to někdo učí a druhá věc je, když jsi hypersenzitivní a naciťuješ se na lidi, takže tam je jako jasně. To je fakt nebezpečný hranice. Prostě. Fakt je to nebezpečný. Tam hele, je důležitý jako příprava, co ty před tou svojí technikou, terapií, coachingem děláš. Jo, někdo tu přípravu potřebuje mít fakt větší. Já ji třeba tak velkou nepotřebuju. Taky protože máš ale děti, víš. Já už jsem prošla taky tou iniciací, že já vlastně jsem jako trochu obrněná a já i mám jako povahu, že i ta medicína klasická mě pomohla k tomu, že jako se mnou jen tak něco nehne. Takže já když na retreatu mám lidi, kteří jsou v křečích a tam leží a škubou sebou a teďko tam jsou třeba facilitátorky, kteří chtějí chodit zachránit, tak já vždycky jenom seknu očima a držím tam takovou tu autoritu, nechci to prožít a tam jako už nevědí, jestli je to zahranou nebo není a já přesně vím, že ta důvěra a to, že já se nenechám vtahnout, nebo fakt jako taky strašný příběhy mi chodí někdy, jako jo, prostě sebevražedný scénáře, prostě jak maminka před týdnem našla prostě své dítě oběšený a takový, jo, a ještě byla v té emoci. A já si kolikrát říkám, já jsem dobře odpojená, mě se to vůbec nedotýká. Jo, a takhle to mělo být. Že už vlastně tam je že ta energie tě jako chrání a já jsem jinak extrémně citlivý člověk, jo, takže jak kdybych si vystoupila z té role, tak jako já tam občas používám jako tu konstelaci trošičku, že jako jakmile já jsem v prostoru svým, který mám jako ošetřenej, vykouřenej, prostě vším možným a já hodně pracuji přesně jako s vykuřovadlama šelvěj, s aurickým polem jako takovým, jo, prostě s aquaflorida a tady ty všechny pomocné věci. Se mnou se vždycky tahne jako vůně všude, v celé té klinice, kde já jako mám prostor, jo. Protože mě tohleto extrémně pomáhá. Chránit sebe, chránit prostor, chránit toho samotného člověka, chránit to okolí, protože někde tam vylejzají fakt jako strašné věci. A kde je ta hranice přesně, kde to do tebe jde nebo nejde. Protože my máme jako nastavenou přesně nějaký soucit. Ale když si stoupneš jako konstelačně do role, teďko jsem terapeut, teďko nejsem Verunka, která je tu pro všechny, tak to jde. A využít ty konstelace k tomu, že teďko si stopuju do role terapeutky, jsem tady prostě absolutně nestranná, tak vlastně ono se to, jako mně to funguje, že mě se to pak jako vůbec nedotýká. Až si někdy říkám, ty brďo, to bylo hustý, že to se mnou nehnulo. Jo, a třeba jsem to vzpomenu druhý den, kde už trošičku třeba něco cítím, ale je to jako dobrý. Protože někdy to je opravdu, jako to nechceš jako slyšet. Ale ty lidi jako vědí, mají tu důvěru, vědí, že tam jsou správně, takže vždycky se něco pohne. Ale jako někdy je to služba, jsme ve službě. Jasně, že je to služba. Co jsi numerologicky? Teď jsem se chtěla zeptat. To nejsiš ale úplně tolik ve službě, jako seš ve službě. Já tam tu karmičku. Ale je to jako už... Já mám i číslo vědomí 8, i životní číslo 8. Já mám číslo 9, no já jsem služba vyloženě. Záchranka. Ale zase, hele, tam jenom stačí si zvědomit to, že jako nikoho neléčím, nikomu nepomáhám, jako vymazat si ty slova a jenom si je jako pozměnit do jiných slov, že ta čeština, ten jazyk, jo, přesně, nebo předávám, přesně, jo, provádím, jo, protože i to slovo má jako hodně jako váhu a tu vibraci a nesejí, že jo. Takže jako slovo léčitel, já neléčím. Léčitel není dobrý, no. Jo.
přesně. A taky tam působí, já nevím, proč nepůsobí, když někdo se považuje za léčitele, tak to působí jako ego. Že to jakoby není... Taky tam cítím ten patent. Že jo, taky jako léčitel. Takový zvláštní. No. Není mi to slovo úplně příjemný. Ne, taky ne. Nevím proč. No, já jsem ráda za slovo, že se vynalezlo facilitátor, že se můžu označovat tím. No a z jakého to je jako z latinského slova, nějakou facility, jakoby v angličtině je? No, asi, já nevím, o co to tak teď jsem se sekla. Facility v angličtině je co? Taky něco se záchranou, ne? To si musím zjistit. To nevím, možná kdyby to věděl někdo z našich posluchačů, ať nám to určitě napíše. Jo. My jsme nevyzvali lidi. Já jsem tady úplně v takovém hezkém tom, úplně ve svým. To je taky příjemný, že jsem úplně zapomněla, že natáčíme. Ježíš, dobrý den. Jo, tak musíme jim něco říct. Něco s facem, to je ten face. Facilitátor, kdybyste věděli, z jakého slova to je, tak my si to asi dřív už vygooglíme, ale klidně to sem dejte. A nás zajímá, jestli máte zkušenost třeba s kapem nebo s nějakou formou kundalíny aktivace, klidně i ze zahraničí, z Čech, jestli jste byli i tady třeba u Verči, určitě bylo spousta lidí u tebe. Hodně. A jak to probíhá v teďkom v životě, co se vám děje, neděje, to nás určitě moc zajímá, že? Přesně tak, pište. Ano, odebírejte, sledujte, prosím, ať můžeme dělat pořád takhle skvělý, úžasný rozhovory se super lidma. Děkujeme. No, máš ještě něco? Tam toho ještě bude hodně. Mám toho hodně věcí, tady už jsme si o tom povídali, ale třeba tady, co bys nikdy nedoporučila zkoušet, nebo co člověk může i sám doma dělat, jak pracovat s tou energií třeba sám? Určitě. Co bych nedoporučovala zkoušet, já vždycky se jako necítím být kompetentní něco někomu jako doporučovat, zakazovat. Já jako jsem nesnědla žádný Šalomounovo tady jako Bobík. museli stříhat. A vlastně jako kdo já jsem, abych někomu něco říkala, tak říkám nějaký svůj příběh a život a to, co mně funguje. Ale samozřejmě, pokud člověk chce něco se sebou dělat, poznávat, tak je toho na trhu vlastně jako spoustu. Já vždycky říkám, ať se ty lidi řídí nějakou svoji vnitřní intuicí, když si třeba vybírají jako konkrétně klienta, teda lektora. A nebo terapeuta, ale i sami můžou cokoliv. Akorát, že zase odkaď si to zjistěj, jo, ten zdroj, jako samozřejmě sociální sítě, YouTube a vlastně celý ten kyberprostor nás může naučit spoustu jako dechových technik, spoustu jogových technik, pozic, ale zase je to jenom o tom být k sobě upřímnej, laskavej, vědět, proč to dělám, ctít to, aby mě to volalo, ne, že dělá to ta kámoška vedle, tak to jdu dělat teda taky, protože takhle to už nebude prostě fungovat. Už nejedeme v tom, co nás, to je tak furt ta karma, jo? Jak jsme se to naučili dělat to tady, tak to budu mít taky. Jo, stříhají se vlastně nakrátko, tak to jdu dělat taky. Teďko už jako ten svět nám ukazuje, že to tak není, že fakt jako ta individualita je důležitá a vlastně to, co je dobrý pro tebe, vůbec nemusí být pro mě. Přesně. Takže i pro diváky, jako to, že tady mluvíme o Kundalini Awakening nebo kapu nebo čemkoliv, to neznamená, že když vás to nevolá, že je to špatně, je to naprosto skvělý, bude vás volat třeba, já nevím, dech nebo paddleboard nebo prostě úplně z jiného a taky tam můžete dojít k úplně jinému poznání sebe. Jo, že to není jenom, že to musí být ta EZO nebo ta duchovní jako linka toho vývoje. Někdy člověk nejvíc jako duchovně vyroste skrz třeba vztah, skrze mateřství, skrze ztrátu nebo skrze setkání se smrtí. Ano. Takový ty obyčejné věci, které jsou ale neobyčejný, jo, protože už jenom to jako umění přijetí smrti, jo, to je transformace jako blázen, protože smrt vlastně není smrt, že jo, je to vlastně jako přijetí, život. Jako přesně, to život, jo, to samé jako narození. Takže tam je toho tolik, že jako doporuč někomu, no. Takže poslouchejte, co vás volá. No, přesně tak. To je asi to nejdůležitější, no. Opravdu. Já. Někdo to má otevřený, jako mně přijde, že spousta lidí jsou normálně, má to otevřený, prostě tak existuje a ani se to neuvědomuje, že ty lidi žijou v souladu s tím životem a neptají se vůbec na tyhle otázky, jako jak to mám změnit, co s tím. Oni prostě opravdu jenom žijou a to jsou za mě takový ty, ani nevím, jak to nazvat, i motýly prostě. Já jsem třeba to jako hodně věcí měla tak, že jsem vlastně až následně zjistila, že to bylo to, nebo to, nebo to. Jo, no. Jo, že jsem měla vlastně psychospirituální krizi, že se mě otevřela teda kundalini, aktivovala. Až jako několik let třeba potom. Já jsem se v tom třeba plácala trošku, že jo.
ale potom aha, to bylo vlastně ono. Jako, a to má také spousta lidí. Já jsem třeba jako největší, až zpětně zase, to největší uvědomění měla, že já když jsem vlastně byla jakože v depresích, protože jsem taky měla jako velký propad po rozvodu, nebo skrze rozvod a milenecký vztah a do toho děti a do toho prostě celý to se mi zbortilo a najednou jsem cítila, tak já budu na to sama, teďko ta ženská, teďko jsem tam viděla ten vzorec z té rodiny, že jo, takže zase, jo, takže babička to měla, máma to měla, tak já taky teda, protože jsem se samozřejmě jako vdávala s tím, že to bude navždycky. A vlastně jsem cítila takovou tu samotu, že vlastně tak a teďko to mám to stejný naložený, jo. A říkala jsem si, tyjo, a dostalo mě to, prostě ty okolnosti všechny do toho mateřství, mám holky roka půl po sobě, takže to bylo jako hardcore prostě, jo. Do stavu, kdy jsem vypnula úplně. A já jsem vždycky byla takový přesně ten bík, který jako jede, všechno zvládne, všechno utáhne a vlastně jsem necítila nikdy tu hranu. Já jsem ty hranice, jako já jsem byla za hranicema až, já nevím, v jaký 10. rezervě svý. Takže to tělo mě vždycky jako ukázalo, že mě vyplo tělo, já jsem jenom ležela a brečela třeba 14 dní v kuse a bylo mi úplně jedno, jak ty děti jedí, jestli žijou nebo nežijou. Takže fungovala mamka nějakým způsobem a vlastně to jediné, co ona taky tenkrát uměla, taky, že mě jako vzala někam tamhle na nějakou odbornou pomoc, kde mě taky jako dali ty prášky, že jo, tenkrát. Taky jsem vůbec tomu nerozuměla, tak jako jo, pomůže to, hlavně to utlumí, hlavně ať jsem, ale jako skrze tohle poznání, vlastně co to s tím mým tělem dělalo, jak mě to vlastně odslonilo, že ten problém vlastně jako v sobě máš, ale je za takovou jako síťkou, že k tobě nejde až do té hloubky, že jako je tam, ale je to jedno, ale jako pamatuju si na bod, kdy já jsem se úplně každý ráno probouzala a těšila jsem se na ten prášek. Že mě jako utlumíš, mě dostane někam. Jo, a já se vůbec o tom nestydím bavit, protože to může být jako inspirace pro spoustu lidí, kteří to takhle mají, že jenom nás ta zkušenost byla tady pro nás v našem scénáři toho života připravená, aby my jsme si z toho vzali přesně to, co potřebujeme. Buď zůstaneme v té roli oběti a budeme to zobat a budeme to takhle vnímat a vlastně nebudeme se snažit jako jít hele, proč se mi to děje, co to vlastně je ta deprese, protože to je zase nějaké jenom jako jiná vibrace v těle, jiné rozložení hormonů, nervů, jinak nám proudí ta synapse toho vzruchu, prostě jo, to je strašně složitý, to bych tady byla dlouho. Ale dá se na to podívat i jinak a mě to vlastně hodně navedlo, teda ten stav k tomu seberozvoji, k tomu pochopit, proč ten stav mám, protože zase tak nic šílenýho se mi jako vlastně nedělo. Ale ten systém můj dostal takovej šok, že vlastně mě to tělo ukázalo tohle a to moje psyché se taky nějak zachovalo. Ale vlastně byl to největší spouštěč toho začít vnímat jinak, rozšířenějc a vrátit se zase k sobě, takže já jsem pak jako ze dne na den prostě si řekla, fajn, já tady budu dejchat, budu tady na těch online různých jako setkáních prostě žen, kteří to měli třeba podobně, skrze nějaký jako seberozvojový jako techniky, organizace a tak. A vedlo mě to, myslím si, tím správným směrem, že jsem vlastně začala poznávat další a další lidi a vnímat, že ten život je vlastně úplně něčem jiným, než o tom si to tam sám doma řešit. A proto i je důležitý asi edukovat lidi o tom, že když jsou nějaký ženský kruhy a nějaký setkání a prostě ceremonie a rituály, že to není nic prostě myšuge sektářského, ale že je to prostě fajn, bezpečný prostor, který ze začátku třeba není těm lidem komfortní. Jo? Když přijdou lidi na retreat, tak nás tam je třeba 25 těch klientů, jsme tam nějaký tým prostě lektorů a ten otevírací kruh, ty lidi mají jako problém, já to nesnáším, to mluvení, já nechci nic. A když odjíždí v tu neděli, tak to jsou úplně jiný lidi. A pochopí, že skrze ty úplně cizí lidi dostali vlastně takovej support, pochopení a vlastně ty stejný příběhy, protože vždycky se to poskládá tak, že tam jsou si ty lidi přesně, jak mají být. Jo, že je tam maminka, která řeší sebevraždu syna a vedle je syn, který inklinuje k sebevraždám. Ty si to tam konstelačně házeli, jo. Úplně mě mrazí zase. No. A to tak jenom, a to důvěřuješ tomu procesu, že hele, děje se to přesně jak má. Tak to je. Já myslím, díky těm věcem jako kruhuma, tak jsem poznala, že my všichni máme fakt docela dost podobný problémy, jenom každý v jiném kolečku, jinak jsou otočený, jako ty kostičky, ale dohromady dávají stejný tvar. Jo. To je fakt zajímavý, že jakoby vlastně třeba i slovo sebevražda vlastně jako neznám člověka, který by na to nikdy nepomyslel v nějaký životní situaci. A není to slabost, prostě tak jako ne, je to myslíme úplně si taky na naše narození, jako na to, jak odejdem. A to je zase, jak se bavilo o tom, že je něco speciální a posvátný, tak lidi se i bojí mluvit o té smrti, že je to jako něco, co nechci, co chci oddalovat, že jo. Ale vlastně ona ta smrt jakoby za mě
je i něco během toho života. Zažíváme ty smrti našeho starého já, Určitě. našeho ega a všeho možného, že vlastně jako mi přijde, že tohle téma je docela takový tabu, ale vlastně to patří velmi... A zase jsme potom v kolečku, součástí. aby jsme se dostali jenom sami k sobě. Jo. Včera jsem poslouchala jeden pěkný takový, ne podcast, ale povídání o Jungovi. Jo. To jeho moto. Prostě jsme tady proto, aby jsme našli sami sebe. No tak nějak. Ale No, přesně. co děláme, že? Točíme Přesně se v tak. kruhu. Přesně tak. A já jsem i dneska si na do svýho feedu namluvila takový jako taky random, vždycky mám takový jako záchvat říct nějaký jako moudro, ale vždycky to vychází z takového toho, mně se chce a teďko prostě je to ono a je to přesně to ten flow. A vlastně jsem tam narazila na to téma, že když se setkáváme s různýma lidma a jsme vystavovaný přesně tomu poznání sebereflexi tak já jsem se jako dost teďko zaměřila, že se jako v tom kolektivu často všechno, co se nám v tom životě děje, skrze třeba lidi, práci, situace, že si to máme obracet na sebe. Že máme vlastně, jako je to ten náš scénář a ty mi to teda jako triggeruješ, ty mi to ukazuješ, ty mi to zrcadlíš, tak jako co, ty když se třeba ke mně budeš chovat ošklivě, tak je to můj problém, protože já něco si potřebuji zpracovat. A si říkám, jako jasně, ta jedna úroveň jo, ale kde je ta hranice toho? Protože do toho jakoby hábitu se začalo zabalovat vlastně úplně všechno. Jo. Ano. Jo, a Ano. já jsem tam vlastně úplně na rovinu řekla jednu jako větu, která vlastně začala rezonovat takový množství lidí, že ono někdy ano, ten člověk, který mi ubližuje, to dělá třeba, že mi pinká na to moje podvědomí něco a já s tím mám pracovat. Ale taky to může být jenom obyčejný kretén, který je neohleduplný. To říkám taky přesně. Který To je ono. prostě jenom, a teďko si najdi v tom ten balans a jenom stačí vědět, že může to být to i to a pracuj s obojima a to je to vědomí, to je ten vědomý život, že ano, beru si zodpovědnost za ten svůj život, jo, pinkáš mi na něco, já si jsem vědomá, že je to moje trauma, ale tvoje zodpovědnost je taky vidět to, že třeba ještě není čas, abych to úplně pustila, a tak buď tady pro mě jako ten sloup, který může mě v tom pomoct a prostě nebudeš to dělat. Nebo budeš to dělat trošku jinak, aby se měla tu možnost a ten bezpečný prostor si to třeba zpracovat a než mě do toho budeš furt píchat a budeš si myslet, že dokud tě to bolí, tak ještě máš co dělat. To je zase potom o tom sebevědomí té strany, která si to nechá Jasně. líbit. Jestli už vím, že jsem na té úrovni, že řeknu ti někam, víš hranice, co. no. Jo. Možná máš v sobě jako najít nějakou reakci, právě nějakou sílu Přesně. třeba, abys Řekla, už ne, řekla, už prostě. ne, že jo. Jo. Nebo není to jenom prostě zrcadlo, že on je takový a ty jsi taková taky, protože tě to štve. Jo, přesně, no. Ale jako hodně lidí, právě mi jedna klientka tam napsala, hele, děkuju, že to říkáš, protože mě už přišlo, že mám všech těch zrcadlení, navnímávání, sebereflexí, už nevím, co je co, už toho mám jako dost a já jako... Že to je zase ten efekt té přeterapeutizované společnosti, že my jako potřebujeme se nímrat, co všechno je s náma špatně, pak myslím, že už z toho je závislost na sebepoznání. Že jako co ještě tam mám za to semínko, který jsem neprobádala, No. tohle už je souvisí s mámou, tohle státu a teď chci jít na konstelace a teď si chci jít tady udělat tenhle kurz a teď chci tohle, ale za mě jako někdy už stačí, jako že stačí jít na jednu věc a pak se začít poznávat sám, než furt někam za někým chodit, aby mě zmapoval. Že to je strašně ujetý na jednu stranu. Víš, jak tě může někdo cizí zmapovat? No úplně přesně. Jako tě Že nezná to je nikdo. i taky, co tě vede vlastně k tomu, já to takhle jako vidím kolem sebe docela, jo, že jako samozřejmě jsme různý bytosti, každý potřebuje něco jiného, každý má tu cestu jinou, jo, všechno jako respekt. Ale vlastně pokud je tam jako nadvláda té kvantity, že vlastně tím, že je toho teďko hodně a je toho hodně dobrýho třeba pro někoho, tak jako chodit tam a teďko nevím, jestli jdu na numerologii, jestli jdu tamhle k nějakému mágovi, jestli jdu na karty, jestli jdu na tamhle techniku, tamtu a vlastně pořád ty lidi chodí na nějaký terapie. Jako, co mě tam jako vede? Že jako pro mě zase je důležitější, aby to za mě někdo udělal, nebo mě dal někdo to, co potřebuju slyšet, nebo vlastně jako co to tam je. Protože jako je fajn někam vědomě jít a pak si dát tu integraci. Ale ta společnost za mě teďko jako si neuvědomila vůbec jako ten význam toho slova integrace. Co to jako je. To není jako, že tak to 14 dní rozdejchám. Já to slovo miluju. Úplně ho miluju. To je tak krásný slovo. Úplně. Ale ta integrace je ten život sám. To je to nádherný slovo prostě. Že prostě boží. jdeš a pak se díváš, co ty to v tom životě mění a víš, že je to, hele, jako od této doby já vnímám tohle a jako dávám si ten čas, abych já to žila, abych já si na to přišla, abych já k tomu jako dospěla skrze zase ty okolnosti, ale ne, že furt mě někdo bude něco, pokud to už takový ten spirituální, jak se mu říká, obžerství, nebo jo, takový konzum, no, jo, prostě. úplně.
Já třeba integraci, já nevím to slovo přesně, s tou mojí krizí mi začalo to slovo, jakože kolem mě hodně objevovat. A já mám taky ty Osho karty doma. Tam je jako integrace. A nějak to ve mně jako rezonovalo a furt jsem to nechápala, vždycky někdo mi řekl, musíš to integrovat a já ventilovat, nebo co to znamená, já jsem prostě nechápala ten význam. A pak mi najednou došlo, jako jsem to viděla jako obrázek, já hodně věcí vnímám jako obrázky, nebo prostě různý jaký obrazy v hlavě. A ta integrace je pro mě jako, když celý život chodíš a furt si taháš informace odevšať. Tady prostě ručníček, tady tohle, tady informace, tady kafíčko. A teď najednou vemeš ten závoj těch informací a vložíš to do sebe a staneš se tím, co jsi poznala. Tím poznáním samotným se staneš ty. A už nepotřebuješ to konzumovat od nikoho jiného, ale seš to ty. To jsem pochopila, že když se do sebe oblečeš, tak v tu chvíli seš vlastně ta integrace. A pak mi to došlo. A já, tak tohle to je ta integrace. A to je jenom moje jako vnímání té integrace, ale... Jo, a pak i ten život, jo, protože i ten život tady prostě je pestrej. A všechno to poznání, kterými získáváme, je pak fajn. A to já miluju, když lidi třeba odjíždějí z retreatu. Že oni se těšejí domů to žít. Být konfrontovaný přesně, třeba s tím stínem, s tím vším, že vlastně to je to poznání, že protože proč my chodíme, jo? Zamysleme se nad tím, proč my chodíme třeba na nějaký techniky. Já teda málo kdy někam jdu, ale když už někam jdu, tak jako proč tam jdu? Jako co od toho jako chci? A je to, abych prostě měla třeba lepší život, aby mi bylo líp, abych se cítila dobře, abych třeba nedělala ty věci, které někomu ubližují, nebo abych třeba moje reakce, to třeba po kundalini aktivaci se mi jako hodně změnilo, že moje reakce jsou jiný, než bejvávaly v různých situacích. Když mě někdo vytrigruje, když mě třeba moje dcery dostaly úplně do takového, protože ty děti jsou nejlepší jako koučové, když mě dostali do vzteku nebo do nějakého smutku, takže se mi to vlastně jako mnohem rychleji jako rozpustilo, vyfiltrovalo a moje reakce byla vlastně úplně jiná. Tudíž i ta jejich reakce byla jiná a celé to pole bylo jiný a bylo hotovo, rekalibrováno a hotovo. A to si myslím, že je ten záměr toho všeho, proč to tady máme, aby jsme se zase naučili to vyvažovat a rozumně to používat k tomu lepšímu životu, k tomu lepšímu člověku nás vlastně. Protože jinak jako mám kolem sebe pár lidí, kteří chodí na techniky a začínají do takový, jako už jenom, že už žijou jenom skrze to, jenom to. A ten samotný život tam jako není vidět, jako není pro ně jako kompatibilní s tím, co vlastně jako žijou. A že vlastně nedovedou v tom normálním životě normálně žít, radostně a prostě se všema těma věcma metrixovejma, co přinášejí, prostě být jako v souladu. Že to vlastně vede, a to si myslím, že jako za mě není úplně to, co tady my máme si vyzkoušet, no. Ale třeba jo, nevím. Právě jsme zjistili, že už natáčíme asi tak 2x díl, než jsme původně chtěli. Vrať se zpátky. Tak, dáme ti ještě naše druhý překvápko nakonec. Dobře. Máš ráda karty? Miluju, já mám miliony karet doma. Dáš ty to? Jo, jsem blíž. Tady, my jim říkáme prdelky a měsíčky, ale prej jsou to srdíčka. A nám se líbí prdelky, takže jim říkáme prdelky. Roztomilý. Dobře. Energie nabírá na tempu. Přibývající měsíc. To bylo to si vytáhla i ta před tebou, co to byla. To je dneska po druhé už ta karta vytažena. Tak to je asi nějak jako... Tak hauš, no. To rezonuje. Evidentně to má být slyšeno. Aha. Chceš ještě nějakou, nebo stačí? Tak? Dobrý, stačí. A tady jednu prdeličku. To je taková milá, tady jo, ta prdel. to jsou taky ženský to jsou karty. srdíčka. Okay. Osvobozuji sebe a všechny ostatní ve svém životě od starých bolestí, pouštím se minulosti a odpouštím. Jsou volní a já také, abych se mohla vydat k novým nádherným zážitkům a životním zkušenostem. Tak to je hustý téma teďko pro mě. Úplně to sedlo teda. No, mě taky vždycky. Slušný. No, tak to jo. Tak nechte to. Jo. Já ještě s těma snama, co teď mám. Mě se vrací furt minulost poslední dobou nějak. Mi to leze do podvědomí. Takže. Veroniko, děkujem ti. Ano. Já taky děkuji. Mysleli jsme si, že to bude možná předtím jako víc konfrontační, ale vůbec jako úplně jsi mě zahřála na srdíčku tím tvým vyprávěním a tím, jak to máš. Takže fakt děkujem. Děkuji taky. Jo. Moc. No. Fakt to bylo strašně milý, hrozně příjemný, takový jako, já jsem se tady jeden moment, když jsme natáčeli, tak já jsem si úplně tak jakože nevím, nějak se mi tak jako, moje
nervová soustava byla v strašně hezkém klidu, až jsem si jako říkala, že bys tady měla dečku, tak klidně usnu. Že bylo fakt jako hezky, takže děkujem, že jsi k nám přišla. Já moc děkuji za pozvání, já jsem moc ráda obklopuju stejně naladěnýma lidma a myslím si, že i přesně to, co si cítila, nebo co cítíme a vnímáme, tak jako ono se samozřejmě o kundalini dá bavit velmi kontroverzně, aby to bylo chytlavý a zajímavý, taky to umím. Akorát se necítím, že bych měla prostě něco posuzovat, odsuzovat a tak, to ať si každý tak nějak jako sám k tomu najde. Ale myslím si, že ten svět se dá tvořit takhle, že se budeme obklopovat těma vědomýma lidma, který tu vibraci mají a je nám v ní dobře. A to je přesně to pole, co jsme tady vytvořili. Já za to moc děkuju, že jsem měla takový hezký odpoledne s váma. Ne, taky. Tak jo, děkujeme a vy nás sledujte dál, protože nekončíme. Ano, moc děkujeme. Sledujte nás, odebírejte náš kanál, šiřte nás dál, ať se to dostane mezi co nejvíc lidí a mám vás rádi. Máme vás rádi a v popisku potom najdete kontakty na Veroniku, na nás samozřejmě a nezapomeňte kód EZO15 na e-shop www.lunarium.cz. A přijďte na coaching. Jo? Čauky. Pa. Pa. EZO Pinterest.